Bořku, ty jsi dneska dal rozcvičku na stadionu Dukly, ale na zápas to nakonec nebylo. Jak nepříjemná situace to pro tebe je, když vylezeš na hřiště a pak už to tam konec konců nevrátíš? Tak nepříjemný to pochopitelně je. Já si myslím, že to je jako nepříjemný asi organizačně a pro lidi, kteří dorazili na stadion a jako radost toho asi neměl nikdo. A na druhou stranu ty podmínky vypadaly, takže pro nás si myslím, že to vnímáme, takže to byla ta schudnější a lepší varianta. Protože ten stav toho hřiště opravdu nebyl dobrý a hlavně se to průběžně pořád zhoršovalo, takže myslím si, že řešení nakonec je rozumný. Přiznám se, že nepamatuju, kdy se tohle naposledy tady na Spartě stalo. Co tobě osobně? Ty máš samozřejmě zkušenosti z Norska. Děly se tam podobné věci? Tam je to podnebí ještě trošku horší než tady. No, musím říct, že se mi to v kariéře nikdy nestalo, že bych takhle přijel na zápas a ten byl potom odložený. A myslím, že v tomhle tom jakoby to bylo úplně unikátní, že kdybychom přijeli na stadion a už rovnou se vidělo, že prostě je nesmysl na tom hřišti hrát, tak by to bylo asi taky něco jiného. Dneska to bylo takový, že po tom příjezdu si myslím, kdyby ten stav zůstal takový, jako když jsme se na to hřiště šli podívat, tak se ten zápas asi odehrál, ale prostě se to průběžně pořád zhoršovalo a já jsem si už pak jakoby vlastně na konci té rozcvičky už jsem si moc neuměl představit, jak by ten zápas jako mohl vypadat, kdyby se opravdu šel hrát. Takže my jsme se v hlavách pořád chystali na to, že prostě jdeme hrát, protože to přepnutí potom z toho, že dobrý, ukončilo se to, jedeme domů, je pořád lepší, než jdete hrát, a my bychom na to v té hlavě nachystaný nebyli. Takže jsme se jako v hlavě chystali na to, že zápas bude. A v Norsku si nepamatuju nic takhle úplně extrémního, navíc tam dost týmu. Hraje na umělce, takže když už jako někde vědí, že to podnebí pro ně není úplně dobrý, tak se na to nachystají tím, že mají umělý povrch. Jak jste to viděl z vašeho pohledu, vy jste měl určitě možnost si zkontrolovat ten terén, tak bylo to rozhodnutí rozumný, nebo vy osobně byste třeba to zkusil? Ne, já myslím, že rozhodli rozhodčí správně, protože to nemělo s terénem, s fotbalem nic společného, tam v první řadě šlo o zdravých hráčů, takže tam si myslím, že rozhodl zdravý rozum. Jak moc velká komplikace to pro vás je, protože my samozřejmě mimo ligové soutěže hrajeme ještě Evropskou ligu plus domácí pohár, takže teď to utkání někam vměstnat asi nebude úplně snadné. Tak to nebude, na druhou stranu považovat to za komplikaci, prostě beru to tak, jak to je. Určitě bylo lepší hledat teďka termín, než prostě riskovat zranění. Právě protože máme před sebou hodně našlapaný program, tak já to nevnímám jako komplikaci, vnímám to realisticky, beru to tak, jak to je, a musíme si s tím poradit. V tom týdenním mikrocyklu to určitě by byl výpadek, kdyby ten zápas tam nebyl, takže vy jste hráčům namísto toho zápasu naordinoval trénink na Letné, je to tak? Tak máme teďka silový trénink, a to z toho důvodu, že zítra, i kdyby kluci sem přijeli, tak asi těžko bude nějaký hřiště v dobrém stavu, jak jsme viděli, všichni jsou pod sněhem. Navíc na Strahově hala už je teďka vše demontovaná, takže jsem to zvolil tak, že teďka potrénujeme ráno, zítra budou mít kluci volno, sejdeme se ve středu na předzápasovém tréninku před Libercem. Lafi, dneska na Dukle mohlo dojít k tvýmu návratu po zranění, nakonec tomu samozřejmě z těch zjevných okolností nedošlo, ale prozraď mi, jaký je teďka tvůj stav, jak to s tebou a tvým zraněním vypadá? Tak momentálně se cítím dobře, tak já to musím zaklepat, že snad je to dobrý, no. Když to bylo dobrý už i předtím s Línem a pak se to vrátilo, ale ne, tak teď ten odpočinek nebo ta doba té rekonvalescence byla delší, jsem postoupil nějaký zákroky, tak já doufám, že už teď bude v pohodě. Jak to vnímáš, to, co se dneska na Dukle stalo, že jste se rozcvičili, nakonec se nehrálo, podle tebe dobrý rozhodnutí? No, za mě jednoznačně, já myslím, že i možná ty lidi, co přišli jako klobouk dolů před nimi, ale moc by toho asi neviděli přes tu chumelenici a no, opravdu na tom hřišti možná to nebylo vidět ze zhora, ale ten balon se zastavoval, lepil se na to sníh. To hřiště bylo hodně rozbředlý, myslím si, že za chvilku by bylo po něm a šlo i o zdraví, tak si myslím, že to je dobrý rozhodnutí, že se to odložilo.